Ani teď na začátku jara nepominulo na našich horách nebezpečí sesuvu lavin. V Krkonoších i Jeseníkách stále platí 3. stupeň lavinového nebezpečí. Jak ale uvidíte v reportáži, stále se najdou lidé, kteří se v nebezpečných lokalitách i přesto pohybují. S kamerou nasedáme na skútry a vyrážíme do Velkého kotle, jedné z nejnebezpečnějších lavinových oblastí v Jeseníkách. Kvůli lavinovému nebezpečí platí zákaz vstupu i sem do Velkého kotle. Přesto se najdou hazardéři, kteří ho porušují. Z bezpečné vzdálenosti sledujeme okolní svahy. Netrvá to dlouho a objevuje se první lyžař. Sjíždí do kotla a po několika minutách mizí v lese. Podobných lidí se horská služba děsí. Riskuje svůj život a když tam potom jdem pro něj my, tak riskuje životy naše. Další, koho v kotli potkáváme, je skupina ski alpinistů. Jsme na lavinovém kurzu, máme zkušenýho vedoucího, takže se nebojíme. Se tady lidi učí rozpoznávat lavinové nebezpečí, určit druhy sněhu. Zjistili jsme, že trojka určitě je a že tady na těch větších svazích neradno teda cokoliv podnikat. Svahy jsou teď totiž velmi zrádné, horní vrstva je nestabilní a ke spuštění laviny stačí už malé zatížení. My jsme sice dneska kotliny párkrát sjížděli, ale vím, že to není bezpečné. Opouštějí vyznačené tratě, jak sjezdově, tak turistické. A nemá tam kdo co dělat. Jsou to jen 2 měsíce, co právě ve Velkém kotli zasypala lavina ski alpinistu. Před rokem pak mladého snowboardistu. Nebezpečí přitom nepomine ani příští týden, kdy se lavinový stupeň zřejmě sníží na 2. Vanda Rajnochová, televize Nova Jeseníky.